Děláš kačenkám? Házíš? Ne na sebe. Holuby, viď? Se přijel taky nažrat zadarmo. No. Kačky, viď? Je. No. Hami, budou dělat kačenky. Ještě máš? Co je? Počkej, oni přijdou, neboj. No, oni se lekují, tady vyplašil, víš. Gaga! Zavolej Gaga, Gagi. Že by se šli napít, jo. No, nemáš komu házet, co ve vodě? Potvůrky. No. Se lekli se.